Kdo má rád knížky? My ne! A proč nemáš ráda knížky? Knížky jsou fakt velká nuda. Ale možná tam bude něco zajímavého. Ukaž mi to. A jakou knížku mi doporučuje? Dneska tady máme zase jednoho hosta a to je Vicky a ta nám bude zase povídat o knížkách. Takže první otázka, jakou knížku nám tady dneska představíš? No tak já budu mluvit o takové knížce, ona se jmenuje Země odvážných. To je zajímavé, a o čem to je? Odehrává se to někde v Africe a je to vlastně o takovým lvovi, co se jmenuje Hrdina. Jsou tam tři hlavní postavy, ten lev, co se jmenuje Hrdina, potom je tam taková opice, pavián, co se jmenuje Trn a pak je tam ještě taková slonice, co se jmenuje Obloha. Co se ti na knížce nejvíc líbilo? Mně se asi nejvíc líbilo, že vlastně, že to bylo docela napínavé, nebo jakože čas od času jsem se nudila, ale jakože většinou to bylo hodně napínavý. Kdyby si měla ohodnotit na stupnici od 1 do 10, jak moc to bylo napínavé, že 0 to vůbec nebylo napínavé a 10, že to bylo hodně napínavé, tak co to bylo? Bych řekla, že tak nějak 8 nebo 9, protože v některých částech to bylo hodně napínavé, jakože jsem o to nedokázala otrhnout oči a to odložit. A jaká byla nejnapínavější stránka té knížky? Asi úplně na konci. Ano, tam byly takové dvě skupinky vlastně zvířat, které proti sobě bojovaly. No a tak asi bylo jako, to bylo hodně napínavý ten boj, jakože kdo vyhraje. Dobře, to je zajímavé. A o čem to vůbec je? Tak ono to vlastně bylo o tom, nejdřív ten lev, tak ten lev byl vlastně, on byl syn vlastně velitele té smečky. Najednou tam přišel jiný lev a ho jako vyzval na souboj. No oni se spolu prali a ten jeho táta začal vyhrávat, jenže pak si ten druhý lev, on si povolal další dva lvy jako k sobě, aby mu s tím pomohli. A co ti ta knížka dala? No asi jsem se naučila jakože i ten nejlepší přítel, jako co můžeme hodně důvěřovat, tak nás může zradit.